V finále já pevně věřím, že jste ready, nachystaný a že se těšíte. Energii pořád máte, diváci, rodiče. Mám pro vás takové doplňky, haha. Takže jako stačí pak zvedat ruce a říkat energii nemám. Já vám dám otázku, vy rychle odpovíte a doplníme energii. Takhle jednoduchý to bude. Proto, jak jsme na tom, to, že vypadáte úžasně, to je jasný. To jsme viděli před půl hodinou. Skvělý. A jdeme na další finále kategorie Hobby Street Dance malých formací dětí. Vážení diváci, přátelé, dovolte mi přivítat prvního finalistu startovní číslo 85, Calypso Dance Krno, Crazy Dance. Pojďme se bavit, doufám, že si to užijeme společně. Hobby Street Dance malé formace dětí, Crazy Dance. What's going on? Ding, ding. Děkujeme pěkně, krásné stylové ukončení. Díky moc, úkol na to musí být. Perfektní, děkujeme. A podíváme se na další startovní číslo, přichází startovní číslo 86.